Zdravím všechny fanoušky kanálu Kroboček, všechny fanoušky hry SnowRunner, řidiče, řidičky, hráče a hráčky u další epizody ze série SnowRunner tady na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře. Jsem rád, že sledujete. No a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. My jsme v 10. sezóně. Mapa Britská Kolumbie, přímo konkrétně oblast Národní park. Kde si, co si, jak se jmenuje? North Peak. A co budeme dneska dělat? Hele, první věc, chci zajet tady na tuto vyhlídkovou věž. Pak potřebuji zkontrolovat tady, co je potřeba udělat tady, a pak bych se chtěl pustit asi do strýčka rybáře, mám pocit, tady humanitární pomoc, důležitá příprava, tady toto bych chtěl udělat, no, důležitá dodávka z přístavu, takže, ale uvidíme, teďka teda oblížíme tady toto, takže jedem tam na tu vyhlídkovou věž. Tam se nám otevře další část mapy. Už jich mám plno, hele, 17 z těch 22. Já mám jako plno jako hotovýho, jo. Mám 35% té Britské Kolumbie hotové, což je dost. 17, ano, z 22 vyhlídkových věží objevených. A ty úkoly tam ještě trošku jako pokulhávám, ale... No tak tady se, teďka jsem se tady trošku zasekl. Tak zaber. Dáme závěrku. No, hele, tak. Tak toto teda ti úplně neštimuje, ale na ten... Na to lano to tam dáš, samozřejmě. Tak, vypni se, toč se a jdem. Takže mě zajímá určitě hodně ta... Tady to musím sjet. Mě určitě zajímá hodně ta vyhlídková věž. Je to teda hodně zabahněný, řádně. A toto bych měl porazit. Tady, jestli jede do Krucíš, tam to dostalo jedno kolo, ale v pohodě, to bude jen takový ťukánek. Maria. Tak. Já bych samozřejmě chtěl odvést tu velkou loď, takže nevím přesně, který to jsou úkoly, ale snažím se tímto směrem tak nějak jako směřovat. Tak, otevřem tady tu vyhlídkovou věž, to bude 18 z 22, budou mi zbývat jenom 4. Už budu mít fakt jako hodně toho. Tak, takže tady se mrknem. A něco tady je. Tak, pojďme se na tom. Ty jo. 1, 2. Tady musí být 3. 1, 2. Jo, 3, ano. Tady jsou 3 a jedna je na té vedlejší mapě. Tak to mě teďka nezajímá. Silniční tepna, tak tam to budeme muset, tady to pak jako to zkouknu tady z této strany, jasný. Silniční tepnu, já se chci jít podívat tady, co je na pobřežní frustraci, takže tam si dojedeme. A na základě toho, co tady bude, když tam to bude chtít asi nějaký dřeva nebo něco, tak pak splníme dva úkoly tady. Doděláme tu infrastrukturu. A budeme moc začít rozvážet tady zboží. Jo, hele, jako pochvaluju si to. Fakt si to jako pochvaluju. Tak, toč. Ty jo. Toč tady zase. A hodně, hodně doleva. Hodně, hodně doleva. Jako nespadní, ale... Jo, dobře jedeš. Jedeš ukázkově, ne dobře, ale ukázkově. Tak, tady do lesička na čekanou. Nezapadni mě tam. To je ono. Takový vánoční smrček. Proš? Tam jsme se pěkně vytáhli, teď to tady toč. Co to je za soutězku, tyjo? Ty kraso. No, je to tady jako docela hodně zabahněný. Tak. Já tipuju, že tam to bude chtít nějaký dřevěný blbosti. Prkna nebo něco takového. Hoď se tady hodně vlevo. Ještě. Tady vpravo, tady vpravo. Tak.
To tady jsem. Na čem tady? Jo, tady na tomto. Aha. Tak, pojď tady. Já jsem tady na tomto. Tady jsem se na něco jako napíchl. Jedem tady. Bude měl buď klacek nebo něco takového. Právám klacek. Samozřejmě, že šutr, ale nic jsem tam neviděl. Pěkný, pěkný. Sem se těším, až něco povezu. Tak, pojď. Já už tam musíme být, jako co nevidět, mě neříkej, ty. Tam jedu jako dost dlouho. Takže to je. To je zvláštní. Jo, aha, dobře jedu. Tady přijedu na tu silnic a teďka doprava. Tak jo, už to chápu. No, ještě nějaký palivo mám, ale moc ne teda. Toč to a valíme. Tady už to za chvíli bude. Ty jo, tak ty máš takový problém tady do kopečka. To mě neříkej ani náhodou. Tak, už to tady vidím, no, takže to budou nějaký dřeva, klády nebo něco takového. Jednoznačně. Desky to budou. No, tady. Ještě, že tam dali ten sloup. Tak, já z toho venku. Na druhé mapě mám všechno, tady skoro nic. Tak. Přijmout. No, já jsem to říkal. Dřevěný prkna. Dvakrát dřevěný prkna a jednou střední klády, jo? Dobře ty. Tady jsou akorát ty dřevěný prkna. A v továrně jsou střední klády. Jo, ale... Takže to... Že já mám... Ty jo, jak to sem jako dovezeš, tady má, takhle, tady po té cestě, tady má se musíš dostat sem, takže to si. Tady byl, hele, návěs na, nebo přívěs, nekecej. Jeden, nebo, počkej, tady si naberu ty klády, tak. Tady naberu ty klády. Tak, středňáky. Tak, takže to mám. Tak, a teď tady doleva. A my budeme teda plnit ten úkol tam na to zkompletování té cesty, takže já potřebuju střední klády a myslím si, že dvoje desky. Nebo prkna. A ty prkna jsou na té druhé mapě. To si myslím, že tam bylo. Tady je dokonce čověče cisternička. Takže to by neměl být problém. A to, s tím to tam budu muset dojet. Což bude trošičku jako voříšek. Jedem tady. Jo, toto je ta druhá, co jsem objevil. No, jedem tady toto. Tady tu hojní cestu. Tady to bude trošičku teda jako ostřejší. Ale pak už na pohodu. Tady do tunelu a... Na druhé mapě si myslím, že tady někde skladiště, jo, tady byly ty dřevěný prkna, to vezmem a takhle to dovezem sem. Jako dost velká trasa, dlouhá cesta, takže dneska to bude taky jako jediný úkol, který splníme, no. A to ještě doufejme, že to půjde v pohodě. Jedu s Mekem, jasán, to prostě musí být.
budu muset dotankovávat. Tady je kráso, to je... Ty jo, tak... Tady to samozřejmě zapadne. A tady teda budu muset použít toto, jo, od ty paře si se jako přitáhnu. Nepadej, nepadej. Ty kráso, tak to bylo hodně ostrý. A koukám, že ta cesta bude celá ostrá teda. Tady ten mech s tím bude trošku... Počkej, ale já můžu udělat jednu věc, pozor. Změnit režim zavěšení. Jo, já to můžu trošku zvednout, jo. Jasně, teď by to mohlo jet malinko líp. Počkej, počkej, já mám je teďka doprava. Jo, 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 jo. Když pojedu tady doleva, tak co? Tak bych to tady potřeboval přešupsnout. Pak bych se, no možná pojedu tady, manu. To bude jistější. Dostanu se tady přes toto, myslíš? Most u pilnice. Nebo bych to musel vzít tady doprava. Mně už se bude blbě couvat. No, tak to ani náhodou. Já už musím jet rovně. Já už musím jet rovně. No, tak se nedá nic dělat. Tak o to bude zajímavější. Potřeboval bych si změnit čas. No tak hele, ještě tady je jiná varianta, že to tam prostě dole postavím. Jo, tak uděláme ještě takovou tu změnu. Já to tam prostě dole postavím. To bude nejlepší. Já na to prostředky tady mám. Toč, toč, toč. Tak, tady zastavím. Most u pilnice. Tak. To je... Ne u ropné stanice, ale... Tady, most u pilnice. Takže spustit sledování. Jedný střední klády, dvoje krátky. Tak, takže tady máme jedny krátky. Jo, ještě změní ten čas. Tady bude jedny, tady budou... Teďka nepřepadně. Tady budou jedny krátky. Ježišmarja, ty jo, tak to tady tančí jako hodně dobře. Ty kráso. Tak to je napínavý. Podívám se, kde jsou. Tady jsou na té křižovatce, jo, takže doleva a po hlavní. Takže dvoje krátky. Já ty krátky musím totiž odvést dvěma autama. Pomalu. Hodně to toč. Teď už rovně, teď to toč. No, tady to sjet bude kumšt. Pomalu, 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 pomalu. Pomalu, žádný tady dovádění nebo něco takového. Nechceš se mě tam... Ty jo, to je tady sešup teda. Ty jo, to je sešup. Ne! No, dobře. Vrčíme stále. Takže překlopit. Tak, teďka zabalit náklad. Uf. Ty jo. Stůj, stůj, stůj. Ty jo, tak to je... Ježišmarja, teď se mě tady ještě zamotala myška. Tak to je hodně, hodně ostrý, tyjo. Tak jeden náklad máme, i když tady to auto, tady ten Caterpillar je takový rozkákaný teda, jo. Tak, jedno máme.
Já bych se tady potřeboval s ním někde teda uklidit. Že já bych ještě tam budu potřebovat s ním jet jako do toho, nahoru, myslím si, že s ním mám ještě nějaký další plány. Tak, ty tady vyčkej. Teď tady mám připravený totiž další auto nahoře. International Paystar, s tímto vezmu jedny ty středňáky a ty druhý krátkáče. A budu to mít, hele. No a to bude dneska všecko, co uděláme, no, tak... trošku jsme prozkoumali mapicu. Postavíme tady jeden most přes řeku, připravíme si to na příště, no. Zaber. Tak jak to doteď celkem odsejpalo, tak samozřejmě občas... Aha, tak možná kdybych dal toto, jo, tak to pojede líp. Může jít klidně i tu závěrku. Jo, to bude lepší. To bude lepší. Když teda jako úplně neoslňuješ, nepřesvědčuješ. A ten Mac je líp, no, to bude asi... Ty jo. Tady je to takový... Ty jo, tak tady je to hodně zajímavý teda, jo. Protože, tady je to hodně zajímavý. Tak. Ale každopádně jsme nahoře. Já nevím, jak to tady teda udělám, protože... Tak. Já bych potřeboval ten vozejk. Tak, přesně takhle. Tak, zpráva nákladu, jedny střední klády. Ještě to, nevycouveš to ještě. Není se tam, jo počkej, aha. Ej, nepůjde to ještě vycouvat trošku, kluci. Možná to takhle vezmu. Tak, OK. Takže teď bych se potřeboval dopředu vytočit. Teď to teda sjedem, vezmem ty krátké klády a budeme mít most u pilnice hotovej a můžeme vyrazit dál s tím Mekem. No, toto bude jako dobrý Saigon to sjet teda. Protože jsem to jel bez toho vleku. A už jsem se jako třepa... Ty jo, dívej se, jak mě to tady... tady je to... jako dobře jako narafičený na nás řidiče. Jo, dívej se, jak to tam zapadlo. Ten Paystar. Ty jo. Hlavně teda nestrať ty klády, no. To by byla věčná škoda. Tady se mě bude teda ten návěs jako hodně překlápět. Kolik mám? 128 litrů. Paliva mám dost, to mě jako minimálně dolů vyjde. Uvidím co potom, no. Protože já si myslím, že jsem s tím ty dřeva... Jo, já už vím kam jsem je... Já jsem chtěl... Jo, já jsem tady chtěl ještě potom vzít dvakrát krátký dřeva. O, klády, tak. Ještě kousíček. Tak, zpráva nákladu. Tak, tady dám teda ty krátky. A jdeme. No, a teď to bude hodně dobrý halo. Teď to bude hodně dobrý halo. Musím jet pomalu. Není kam spěchat. Dívej se. To je jako... Závěrku. Když pojedu v těch kolejích,
bych to nějak tak měl dát. Snad. Hele, to je... Kolik máme? 112 litrů. Já se jako tady pak nevyhrabu nahoru, proto dal... Tyjo! Tady hodně dobře zapadlo. No tak tady je to pěkně jako narafičený. Tady je to pěkně narafičený. Zaber, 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 zaber. Tak, teď to ještě teda sjed dolů. Což, pomalu. Aut je tady dost, ale já jak ztratím ty kládičky, tak to samozřejmě nenaložím. Pomalu. Brzda, brzda. Tak, tady hodně stáčej doprava, protože mám pocit, že... Tak. Ty kráso. Tak, stůj. Stůj, stůj, stůj. Co myslíš si, že... Co se stane, když... Hele, úplně stejný problém. Tak, brzdi. Ty kráso, úplně... Dívej se na ten přívěs, jo. Dobře, nám se to vrátilo pěkně. Tak teď už jsem snad dole. Brzda, brzda, brzda. Ty kraso. Tak to je hodně technický. Teď už to sjeď. Teď už snad to nevyklopíš, tyjo. No, tak to bylo dobře napínavý. Všechna čest, kamaráde. Takže 300 expů, 2450 peněz mám pocit, že tam bylo. Tak jo, hele, já to tady budu potřebovat. A bylo to teda hodně dobrý. Pěkný úkoleček. Tak jo, hele, takže toto jsme dali. Tady se nějak vymocám. Připravím se, no a... Jo, jo, já, protože já tam musím ještě nahoru jet. Já tam potřebuju vzít... Co tam potřebuju vzít? Je dvoje krátký klády. Toč to, hodně to toč. Nevím, kde se tady berou dřevěný prkna. Já doufám, že... Myslím si, že tady... Nebo sebrali... Tady... Spotřební zboží... Tady jsou dřevěný prkna... Tady jsou dřevěný prkna, jo. A ty já budu potřebovat. Tak. Tak, tady hodíme 13. hodinku. Takže... S tímto mekem to musím sjet. Naberu ty dvoje dřevěný prkna a jsou připravený na plnění toho dalšího úkolu. To už si uděláme v příští epizodě, já to nebudu víc natahovat, tam nás čeká ještě zajímavá cesta. V té příští epizodě si tam toho splníme víc, protože tam mám připravený ještě jeden úkol na splnění, takže si myslím, že když se rozjedu, tak bychom tam potom mohli klidně splnit i tři ty úkoly. Já tady musím zjistit, kudy mám jet, protože tady to ježdění jako... Vyloženě po pravé straně jako není dobrý. No, tady není po levé. Tady není dobrý ani po té pravé. Tady to je asi jako jedno, jak to jedeš. Protože tak i tak je to hrozný. No, tak s tímto jsem to dál. Jediný největší problém jsem měl s tím, jak se jmenoval, s tím Caterpillarem. Ale ne, hele. Ještě jednou to musím jet, protože tam mám nějaký úkol na ty krátké klády, to vím. Že to ještě mě čeká. Tak, kolik máš paliva, no. Ty jo, se ti nechce. Závěrka.
Točka, toč. Ty jo. A tady s tímto teda mám strach, no, tady takhle. Ale dobroš. Teď to bude muset vzít hodně tady ze široka, protože si tady zavazím. Ale dobře si zavazím teda. Kolik mám? 152 litrů. Tam bude benzínka, takže to je v pohodě. Tož, tady nabereme ty dvoje dřevěný prkrá. Uf. No a jsme připraveni na příště. Příště toto máme dovést, někde tam to máme dovést, ale to uvidíme. Takže díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, mějte se fajn a zatím čau bando.